Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa z League of Legends. Dneska jsme evidentně na topu a dlouho jsem nehrál Riven, takže doufám, že to bude hratelná hra a doufám, že to všichni ostatní nefídnou. Prosím, ať to nikdo nefídne. Už mě to fakt štve, jak hraju furt s nějakýma feederama. Hroznýma. Čtyřka, kde je čtyřka? A tady je čtyřka. Dobré. Mé ruce popíráš jsou vlastní moc! Zrodili se poskoci. Kam dál? Tak. No neskočím po něm asi. A navíc mi zase zmizeli... Aha. No. Au. Ne, to jsem nechtěl. Au. Au. Moc si věříš, kámo. Ne, Zetko, ne. Shit. Pečko, ne. LK. Proč mi zase nic nefunguje? Meč je odrazem toho, kdo jej svír. To se mi nefunguje obraz, takže si zase nemůžu vybírat skilly, úžasné. Mé ruce jsou poskvrněné. Spojenec byl za... To mohlo zmiznout. Jsem zpět. Nevím, jak to mohlo zmiznout, ale nemůžu si vybrat skilly, nemůžu si vybrat vůbec nic. Už se mi to stalo po druhé asi. Tak to bude asi tím Riotem, bych řekl. Nějaká je chyba. Jejich... Já nevidím vůbec nic prostě, nevidím mapu, nevidím settings, nevidím herní menu. Jakože všechny tlačítka, které mám zvolené, fungují, ale... Settings? Ne. Au. Vůbec nic mě nenapadá. Takže v podstatě to budu trojka s jedničkovýma schopnostma. Si připadám jako král, kámo. Teďka. Král, kde jsem prostě na topu proti dvou. A nemůžu nic dělat. Někdo se sekerou a někdo s tím, co si hrál minule. Ten meč, jak po tobě seká. Profesionální píchač. Jo, jasno. No. A já prostě nemůžu použít žádný skill. Nevím, čím to může být. Schválně. Nastavení, klávesnice, obnovit výchozí, rychle se... nestíhám. Ničí mi věžku.
Ale ještě jsem to nefeednul, ale vůbec nevím, co kde mám, se soustředím totiž jenom na hru. Já totiž nemůžu používat vůbec nic. Ještě nám někdo odešel ze hry. Já ti asi neporadím, ty vole, nevím. Nevím, čím to může být. No, tak nevím, no. A teď se mi to prostě stalo. Nevím, prostě fakt nevím. Ti v tomhle tom asi nepomůžu. Ach jo. Ten Riot to má všechno teď pojebane. No. Ještě, že funguje Dčko a Fko, vole. To je jediná záchrana, co teďka můžu používat. Velice vtipná. A ještě tu máme jednoho Avkera. M, minimapa? Ne. Jak se zapíná mapa? Brda. Co tohle je? Obraz. Nejvyšší, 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 celá obrazovka. Zvuk, rozhraní, nevidím vůbec nic. Tak já si půjdu, protože ti stejně nepomůžu, jak to tak vypadá. Ještě, že můžu psat do chatu, hej. Ty nejdůležitější věci potřebuju, tyhle. Fko, můžu házet vardy. A nemůžu bojovat pomalu ani. Můžu farmit, to se hodí. A teďka to feednu. Nefeednu. No nic. Zabij to. Zkus to nějak pořešit. Já bych to musel restartovat tu hru. A to je na dalších 5 minut. Na to kašlu. No jak myslíš. Tak zatím čus. Jo, zdar. Vypni se. Takže ano, restartoval jsem to pro dobro všech. A už to konečně jede. Konečně. Konečně se všechno vrátilo zpátky. Takže konečně jsme to zprovoznili a hned máme 2 asisty, paráda, parádička.
vylepšit. Stihnul jsem zdrhnout. Dělej, zdrhni, zdrhni, zdrhni. Počkat, kam mi spadnul mobil. A, mobil je tady. Tyjo. Jednou rukou dělat jednu věc a druhou rukou dělat druhou věc, to je mazec. Co tu máme? Bodky? Bodky už máme, tohle koupíme. Tak. Shit. I'm on the way. Ha. Jasně. Že tam nejsem. No, kámo. Dej si. Dej si. Pojď do nich. Dělej. Utíkej. Tuní to nějak. Pojď! Dobře. Takže parádička, úplně krása. Sakra, to se nestih. Potřebuju teďka, vlastně já jsem měl stavět, no nevadí. Teďka budu mít healy, ale pak potřebuju ten, tu blbost. Teďka mi vypadlo, jak se to jmenuje. Pojď, zabij to. Meč je odrazem toho, kdo jej svír. Dobré. Paráda, paráda, paráda. Dobře. Zachráněno. Dělej, F-ko. Tak nic, nevadí. Ne, aha, tady ještě jeden. Tak ne. Dělej. Dobré. Ty kapušovat dvě liney není, tak zase sranda. Když jsou všichni na botu. Na botu. Na botu. Jsou všichni na botu. Need help. Oh, díky. Dobré. Meč je odrazem toho.
Číp. Zabij ho, zabij ho, jakkoliv, zabij ho. Nebo kam šel, jo. Čau. Dobře. Dobře, jak cíp. Ne. Ne, vezmu si. O, dobře. Tohle si vezmu. Hydru si vezmu. A jdeme na následní. Ha, ha, lol. Shit, to nestíháš. Stíháš, stíháš, doufejme, že jo. Dobré. Kam dál? Váš tým zničil věž. Dobré. Dobré. Ty vole, tři. Oni o mě ví. On to grepne. No nic, máme stále dobré skóre, 2-2-6. Už to není tak ideální, ale stále se dá. Má pouť trvá už moc dlouho. Jsem na cestě, hoši. Jdu si jenom pro redko. Hned jsem u vás. Dělej, pojď. Dechni. Šup, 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 šup. Dělej. Sakra, ani jeden asist. No nic, oni to tu zvládnou, já jdu pušnout ještě bodku. Pěkně, pěkně. Dobré, teď to zvládnem. Redko, ještě mám nějakou dobu, tak... Nebudou vyžírat. Nezastavitelné.
Zničte to už konečně. Potřebuji větší farmu. Sakra, nemám asi zase. Ani nemám many. Shit, to bolí od něj. Shit. Au. Doufám, že to vydržím. Jo. Ok, jdu back. Já vám moc nepomůžu, hoši. No. Bum. Já si vezmu ještě rovnou ten enchant na boty. Už záře, spočti. Aha. Pora. Dělej. O, Surend, dobré. Paráda. Takže s tímto výsledkem se s váma loučím a mějte se. Čau, čau.